Konečná, jsme na smyčce, račte vystoupit. Haló, Konečná, pane. Kde to jsme? Na konci, kamaráde. Konečná. Víš, co je to smyčka? No. Smyčka. A nevíš, proč sem vlastně jedu? To nevím, bochu. Nemůžeš chodit. Ty kdy, Kašpar, jeden. Dej pozor, aby si včas ta zatracená trať byla hotová. Na, chytej! Já z těch kluků jednou trefí šlak. Konečná stanice. Vystupovat. Haló, jsme na konci. Vystupovat. Pane, něco jste tu zapomněl. Co s tímhle, mám to vyhodit? Ukáž, to mám pro dcerušku, já jdu navštívit, vidíš. Člověče, kde to vlastně jsme? Jsme na konci, kamaráde. A říká se tady na smyčce? Kde pak, hochu, to už je za námi. Teď už jsme o kus dál. A za rok, chlapče, budeme ještě dál. Ty seš jako úvodník. Nic se nezměnilo. Hospoda je tady jako všude jinde. A vůbec nevytahujte se, optimisti. Elektriky stejně přijdou zrušit.
mě hrajete. Vy jste mě ze spaní probudili. Ej, kuchařka, zajíčka o prací, dělá si z něho legraci. Vystupuje někdo na smyčce, prosím? Na smyčce, moment, počkej, moment.